Autosalon Frankfurt, to bola vždy doména nemeckých automobiliek, ich svetových premiér, a Francúzi si to zvykli nechávať až na Paríž, tiež na domácu pôdu, ale teraz je to inak. Presne tak, došlo ke zmene, pretože Peugeot tady prezentuje novou generaci 308 a víš proč? Nie. Protože chce soupeřit s Golfem. No, no, do toho Volkswagenu sa tu každý naváža, každý do neho udiera. No, ono je to logický, protože třeba v tomhle případě Golf je etalonem třídy. No a možná i v designě. Čo hovoríš na to? Hele, mně se to 100% líbí, to auto má nízký předek, nižší než C4, má takový tu kabinu posunutou až dozadu. Mně to prostě připomíná ty tradiční golfovské tvary. Má to konzervativnosť, na ktorú idú európski zákazníci, ale zároveň je tam trošku aj toho francúzskeho šarmu a také je to aj zozadu. Pozri, práve nám to tu preleštia trošku. Pozri na tie zadné svetlá. Tie trochu pripomínajú Golf. Přesne tak, ten zadek je moc pekný, má takovýto klasický rozkročení, takže vypadá i to auto dynamicky. Takový šmrnc podľa mňa sa bude líbiť, ale chceme srovnávať s Golfem, tak poďme sa podívať na tie dôležité veci, a to je zavazadlový prostor. Tak. Toto na prvý pohľad je 420 litrov, vyzerá to väčšie, lebo ten kufor je dlhý, a 470, ak využijeme tento ťažko využiteľný priestor. No, podívej sa na ten i široký vstup, tam nevadí ti tam podbiehy vevnitř, takže ja bych řekl, že ten základní zavazadlový prostor vypadá veľmi dobře a bude i prakticky, dobře sa tam do nej bude nakládat, ale ty si zistil jednu vec, kde 308 trošičku strácí oproti Golfu. A to je rázvor. Na odrázvoru závisí aj vnútorný priestor, tak ho tak poďme sa skontrolovať. Človeče, koža. To je nejaká luxusní výbava tohleto. Tak vieš, na autosalóne to väčšinou tak ukazujú. No? Nohy. Ja tady mám prostoru docela dosť, ta sedačka přede mnou je nastavená přesně na mě, to znamená, ja před kolenama mám dosť prostoru. Samozrejme sme malí, ale to mi přijde v pohode. Dokonca, ja tu mám ešte viac miesta, ale sú tu vybrania v tých sedadlách. Pokiaľ ide o nohy a tú takú vzdušnosť, je to fajn, tak nám aj tá strecha stačí. To je pravda, ale před chvíľkou sme tady měli pána, ktorý měl podstatne víc než my. A tady si myslím, že bude problém, pretože už měl tú hlavu vlastne v tom prostoru pro to okno. Takže ja som si myslel, že kde nebude v oknách, to bude lepší, ale ono to je paradoxne horší, pretože ta strecha bez toho okna končí vlastne tady u tý hrany. Takže prostoru nad hlavu je tady rozhodne míň než ve Volkswagen Golf. Ono, je ten zadok tak trošku sploštený, možno do takého športového štýlu. Takže na nohy áno, na hlavu moc ne. Prostoru menej. Tady do prostoru samozrejme 5 lidí se sem asi vejde, ale nebude to nic komfortního. Ale pro 4 je to maximálne pohodlný auto až na ten prostor nad hlavu. Ale podívej, ta přístrojovka. Tá je celkom zaujímavá. No, tak jestli se Němcům říká, že jsou strohý, tak pak potom, co je tohleto? No, tak toto je Peugeot 308. Tady není jediný čudlik na tej přístrojovce. No, ale všetko ovládáš palubným systémom, dotykovým, reaguje rýchlo, skúšali sme si to. Podľa mňa celkom dobrý nápad, mne sa zmysel pre jednoduchosť páči a na mňa tá prístrojovka urobila dojem jediný, akurát by som praxne nechcel utierať. A je tady pár ešte chytrých řešení, mne sa líbí tady vyklápiecí držák nápoju, taková pěkná věc. No a důležitý je posas u Peugeotu, který kritizujeme. Je to podobný jako v 208, ale kaplička je o trošku výše, takže ten volant nezakrývá přístroje. A víš, co je dobrý? Je tady jeden boží nápad, který už jsem dlouho neviděl. Podívej se na ty přístroje, na ten otáčko mě. Jde naopak. Přesně tak. A pozri se vedra. Na tu holku myslíš? Nie, na 308R, tam bude ten otáčkomer letieť hore jedna radosť. To vypadá hodne dobře, je to 1.6 turbo, 270 koní a doufám, že to takhle bude vypadat i v sérii. No ale je tu jedno auto, ktoré je už sériové a malo by byť predzvesťou tohto zvieraťa. Peugeot RCZR, tak se jdeme na nej podívať. No tak už na první pohled vypadá, že to je ostrejší, ale koukám, nebude to mít výjížděcí křídlo. Ono bude elektricky nastaviteľné, jeho uhol. Ale vypadá to dobře. Dvě velké koncovky, velké brzdy, ty už si s nima jezdil. No, vpredu 340 mm, ale jsou to Alcony, súťažné brzdy. Byli jsme v Magna Steyr, teda toto auto je made by Austria, tam se vyrába v Rakousku. A s tím podvozkom jsem už jazdil, s motorom nie, s týmto 270 koňovým. Ale funguje to perfektně a hlavně ty brzdy, opakovali jsme brzdenia a to funguje jako súťažáku. Zkrátka, ladil to Peugeot Sport, má to aj mechanický samosvor. No, já si myslím, už i klasický RCZ se nám strašně líbí a tohle to bude fungovat ještě líp, ale už jsi mluvil o Peugeot Sportu a ty tady mají dvě nádherné lahůdky. Já se toho musím aspoň dotknout. Já taky.
No, Rastiku, tohle to jsou dva nejčerstvější vítězové Peugeotu. To jsou dvě racingové novinky. Nürburgring 24 hodinovka, bol som tam osobně. Prvé tři místa vo svojej kategorii, bez poruchy, paráda. No, a tady na tomhle autě ukázal, co je lep zač. Přišel a zvítězil. Poprvé na Pikes Peaku, všem nadělil 90 sekund. Neuvěřitelná věc, jsem zvědavý, jak budou vypadat ty závody s Citroenem na okruzích. A já doufám, že se to trošku do těch sériových Peugeotů prenesie, ale toto musíme, toto pohladka, toto auto, Pikes Peak, originál.